Pass auf. Was jetzt schießt, ist eine halbe Musketenladung drin. Sehr gut. Stefan, mach weiter bei meinen. Oh, na, das muss nochmal wiederholt werden. Ein kleines Kaliber. Sünde zu Vater. Aber oh, viel hilft viel. Genau. Oh! Oh. Da fliegt er. Backflip. Reloaded. What? Oh, was machten die dort hinten? Ja, das ist eine Kanone an dir vorbeigerollt. Das Kanonenrennen. Schachtele, Skuas, Rekonstruktion. Einmal Dámy a pánové, milé děti, vítejte na rekonstrukci bitvy na Bílé hoře z roku 1620, kterou pro vás ve spolupráci s městskou částí Praha 6 pořádá Sdružení Bílá hora 1620 za podpory rytířů Koruny České. Naším cílem je přiblížit naučně populární formou tuto historickou událost, která ovlivnila české i evropské dějiny. Je neděle 8. listopadu 1620. A proti sovětskému vojsku české stavovské armády a spojené armády císaře Ferdinanda II. Štýrského a katolické ligy. Bitva trvala bezmála 2 hodiny a skončila drtivou porážkou české stavovské armády. Důsledky bitvy znamenaly na 300 let trvalou nadvládu habsburské monarchie nad českým královstvím. Poslední tečkou byla hromadná poprava českých šlechticů, která proběhla 21. června 1621. Rekonstrukce bitvy na Bílé hoře se účastní spolky vojenské historie z Čech a celé Evropy. Jsou použity repliky chladných i palných zbraní a způsoby boje odpovídají výcviku 17. století. Můžeme zde vidět střelce z mušket, pikeníry, dělostřelce, rondašíry, těžkou a lehkou jízdu. A zvláště pak bojovým koním patří velká... Pane, oca! A za urážku předsedy UVŠK, ústředního výboru šlechtické komunity, neboli mne. Seid ihr über die Kamera, ey. Takže, pánové.
Jsi citon. A já jsem se rozhodl, že jedno z vás dvou nechám zóny jinou. Obě si! Tak to je. Je rozhodný těm. Pardon. Tak se říct. Povíš si! Ne. Tak to rozhodný. Zákaz vycházek do konce měsíce, půlka žolní pejíč. Tak, hrá si splnění rozkazu, pane. Zajel jsem nepřátelského vojáka. Výborně vidí, to vypadá mnohem.